Tak, jdeme se spolu podívat, co jsem teda v Pepku koupila já dneska. Mám tady tyto kleště plastové, já je v domácnosti často používám, mám ještě jedny zelené a můžu říct, že za mě super, hlavně protože mám teďkom nové hrnce, tak se mi využijou lépe v domácnosti tady tyhle ty plastové. Takže kolik mě stály? 29 korun, myslím si, že hodně fajn věc. Dále mám tady tento plastový zelený košiček, ten mě stál 12 korun. Já si chci společně tady s tímto dát do něj nějaké bylinky, no respektive koření nebo něco takového. Uvidíme, mám to teď úplně jinak udělané v kuchyni, takže říkala jsem si, že nějaké to koření základní dám sem a tady třeba pudinky nebo něco takového. Ta barva je světle zelená pro obojí, záměrně jsem to takto vybírala, já mám světle zelenou barvu ráda, takže potom vám ukážu třeba nějaké video, jak to všechno dopadlo. No, takže košíček jsem říkala stál 12 korun a tady tento stál 50 korun. Myslím si, že je celkem fajn. Ono se teda použít i do koupelny jako různé organizery třeba na nějaké ty make-upy, pudry nebo něco takového. No a právě proto mám tady tyto dva nové organizery bílé. Právě, jak už jsem říkala, na ty řasenky, make-upy, pudry nebo něco takového. Teďkom, jak to mám, mi to úplně už moc nevyhovuje. Snažím se hodně té kosmetiky dekorativní spotřebovávat, protože si myslím, že toho mám opravdu zbytečně hodně. A když už to takto budu mít pěkně zorganizované, aspoň uvidím, že nemusím opravdu nakupovat a mít tolik make-upu v koupelně. Myslím si, že je to zbytečné. Raději jeden kvalitní a já si myslím, že se to pěkně potom vrátí zpátky, jo? Jako myslím si, že netřeba takto mít toho hodně a kvantovat. Vždycky jsem hodně kvantovala, teď už jdu spíše právě na tu kvalitu. No a jeden tady tento organizér mě vyšel na 50 korun, takže taky určitě natočím potom nějaké video, jak to v tom mám pěkně zorganizované. Co jsem tam klofla? Moc fajn věc. Jsou tady tyto dva košíky. Jeden je menší, druhý je větší. Je tady nějaká nálepka Love nebo našivka. Na tom druhém košíku teda taky. A vyšlo mě to oba dva na 120 korun. A taky do koupelny. Já nevím, nemusí to být jako do koupelny, jo? Může to dodat samozřejmě na cokoliv, kamkoliv. A líbí se mi, že je to tady pěkně takto na zavěšení. Uvidím, jak tohle já využiju. Každopádně mám v plánu to mít koupelně, takže taky uvidíme určitě nějaké video, jak to pěkně dopadlo. Co stále dokola kupuju a vždycky přiberu, ať mám nějakou takovou pěknou sadu, jsou tady tyto věšáky. Oni tam mají určitě více barev a motivů a tak dále, ale mě se zaumlouvaly nejvíce tady to ty růžové se srdíčkami. Vyšlo to na 30 korun, ale na účtence mám 20 korun, tuším, nevím proč, musím se na to mrknout, jestli neříkám teďkom nějaký blud. Každopádně tyto světle růžové ramínka jsou fajn, tím pádem vyjde 10 korun jedno a říkám, mám už jich doma nějakou teda tu sadičku, snažím se to mít v jedné stejné takové té kategorii. Dá se i koupit jich více, ale tuším, že už ne tady tento vzor, takže určitě mrkněte. Tak. A jako poslední tady mám baterky od Kodaku, vždycky taky je to u pokladny, takže pokud chybí, a mě vždycky chybí, a nějak si na to zapomínám vzpomenout, jo, takže jako radši jsem jich vzala víc a říkám teďkom, že 12 korun stály tady tyto čtyři tenčí a tady tyto čtyři silnější vyšly taky na 12 korun. Jo, takže si myslím, že úplně fajn, v pohodě. Nevím, nějak jsem se nikdy nezaobírala tím, jak dlouho ty baterky vydrží nebo nevydrží. Možná jsou na trhu samozřejmě nějaké kvalitnější, ale já to neřeším. Jo, jako nemám s tím nějaký viditelný problém, že mi všechno tak nějak chcípe tady v domácnosti, to zatím ne. Takže to dnešnímu pěknému, milému nákupu. No a já už si to jdu tady pěkně zorganizovat, už se na to docela i těším a určitě se společně nějak někdy podíváme na to, jak to všechno tady teda jako dopadlo, jo? Mějte se zatím moc hezky a budu se na vás těšit příště.